Jedeme dobře k Charliemu. Děkuji. Představil, jmenuji se Zbyněk Benýšek a žiju ve Vídni nyní a tam dělám časopis Páter Noster a samozřejmě maluju, píšu a tak dál. Teďka jsem ve Francii u Charlieho Soukupa, jelikož jsem jeden z těch, který pořádají třetí setkání muzikantů, undergroundu a písničkářů u Charlieho v jeho krásný krajině, kde teďka žije. Celá tahle věc vznikla před 2 lety, kdy Charlie se vystěhoval a pozval na začátku léta několik svých přátel, kteří tady hráli, bavili se a vzpomínali a představovali si budoucnost i minulost. A teďka to děláme v takové fúzi naší redakce a nakladatelství Šafrán, který vydává ve Švédsku desky. A zároveň tady uvidí písničkáře a muzikanty, kteří představují ten typ, nebo ten typ české muziky, který musel odejít z Československa, protože nebyl ochotný se ani v tom nejmenším podřídit nějakým změnám, který takový ty úřady a hudební ty potřebují. Cizinci, zakryl mrak, přelidněnej Václavák, vypadá to na slejvák, psi k drávě čukají, děti zlobí velice, regma bere důchodce sláva. Léto je tu, cizinci, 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 cizinci. Karel Soukup, zvaný Charlie, organizátor tohoto setkání mladých Čechů a Slováků, kteří mají rádi muziku, kteří mají určitý společný osud. Vyslechněte napřed osud Charlieho Soukupa. Narodil se v Praze 1951, vyučil se nástrojařem, absolvoval 2 roky lidové konzervatoře, působil jako učitel hry na kytaru, jako lesní dělník, pracoval a tak dále. V březnu 76 byl zatčen a po 6 měsíců držen ve vyšetřovací vazbě pro údajný trestný čin výtržnictví, který měl spáchat texty svých písní.
Historie se opakuje v červenci 80, kdy seděl rok za to, že zpíval své texty na svatbě přítele. Je spoluzakladatelem několika komun, když poslední, Řepčice, byla zlikvidována establishmentem, nakonec tím, že dům byl srovnán se zemí. V roku 82 donucen exilu, žije se svou rodinou v Alsasku ve Francii, kde právě toto třetí setkání se koná. Já bych rád, Charlie, kdybyste mohl říct napřed o tomto jedinečném baráku, v kterém jsme, kde nás hostíte, a kde se usídlilo kolem v lesích a pod stanama na 200 lidí. Jak jste to udělal? No, například to, o co se opíráte, co to je? Já začnu trošku od začátku. Dobře. Jak už jste řekl, že jsem donucený k exilu. Takže jsem nechtěl nikam. Lidi, když odjíždějí, tak mají představu nějaký země, do který by se chtěli usídlit. Mně to bylo jedno, že teda museli jsme odjet a jedinou podmínku, kterou jsem si tak nějak vytknul, bylo, že se mi podaří sehnat barák nebo konflikt. Ve Francii to vypadalo, že to nepůjde, ale nakonec díky mým příteli, tady Francouzovi, s kterým jsem se dal dokupy, jsme koupili tuhle tu ruinu. A na té ruině dělám rok. A jak jste začali? Sám nebo pomáhali začali vám? Začali jsme tak, že jsme se na to přišli podívat. Jean-Pierre, můj kolega, to je idealista, který v životě neděl kladívko. Já naopak jsem opravil už 3 ruiny. Takže když jsme se tím barákem procházeli, oni počítali místnosti, kde budeme bydlet, já jsem viděl všechno zbourat a některé partie, které mají historickou cenu, tak opravdu s tou námahou restaurátorů to dává dohromady. A toto byl původně mlejn? Byl mlejn, byly 3 transmise, 2 mlejny na mouku, 1 mlejn na volej. Ty mlejny na mouku měly už takový průmyslový charakter, jsme zrušili, že? A ten mlejn na volej, ten může mít možná přes 300 let. 300 let? Některý a, to je, části, a ten chci opravit jako historický monument. A to je volej z Ořechova, no? Na Ořechově mlejn a Řepkově. A Řepkově. A to, co se opíráte, co to je? To, co se opírám, tak je, to byla jedna z takových nejhorších prací, když musí člověk bourat to, co já často dělám, betonové věci. Beton prostě odolný vůči majzlíku a tady byl takový ohromný betonový sokol, na kterém stálo schodiště. A když jsem ten sokol boural, tak se začal objevovat takový velký kámen. Ale jsme tě přistihli při tom, když trénuješ. No já normálně hraju na basu. Ne? Na basu hraješ? Já jenom tak. Aha. Si odpočnu. Ne? A kdo ještě s tebou hraje? Hrál se mnou 2 Němci. Ten jeden na kytaru a druhý na bicí, tam vzadu. No a jsme z Německa. Zkoušíme v bývalém pracovním táboře. A před rokem jsme zkoušeli v Márnici, ale tu už teďka, tam jsou teď Američani a no a děláme jedovatý psychedelic punk, takže je to dost náročná hudba. No a jinak jsou od roku 77 v Německu, hraju jak můžu a minulý rok jsem se tady sešel s těma Němcama a od té doby hrajeme spolu a máme dobrý connection styky s českým undergroundem, Charlie a Skalák a tak. Budeme hrát taky Zácpu, ne Zácpu jsme hráli, 20 budeme hrát. Bude to zpívat kytarista, česky se naučil a tak uvidíme, jak mu to půjde. No. Tak po každý se mezdíme rádi, protože publikum je nevím, spontánní a je to jinak než při většině koncertech v Německu.
lidi reagují na to líp a berou to, že to je underground, nebo že to děláme pro zábavu a že nejsme profesionáli. No, tak těším se na sobotu a uvidíme, jestli to dobře dopadne. No. Tak jak každý rok. No. Thank you.
Charlie, k vašemu třetímu setkání, když jste tento barák objevil a začal na něm pracovat, už jste měl na mysli, že budete sem zvát každý rok svoje přátele a jejich přátele, nebo ne? No tak ten náš život, který byl přeťatej teda tím, že už jsme nevydrželi dál nátlak v Československu, tak byl zaměřený na tu činnost, kterou dělám tady. Znamená, chci pokračovat v tom, co jsme začali v 70. letech na začátku, nebo k čemu já jsem se připojil, to znamená k určitýmu hnutí, který se jmenoval jednou underground, jednou různý podzemní, paralelní struktury křesťanský, nebo i... Jeden z účastníků, kterého jsme se ptali po smyslu toho setkání, řekl, my se tady scházíme, pan Šetl, kvůli svobodě. To je základ všeho. Je to tak? No, asi kvůli té svobodě jsme se scházeli v tom Československu. To znamená, struktury, které byly nesvobodné, jsme nahradili svýma vlastníma, nebo aspoň ne struktury, aspoň možnosti. A ty jsme chtěli dělat svobodný. Že? Kolik je tady asi lidí? No, teď už určitě přes 200. No. A bude, myslím, já můj odhad bude 400. A jak jste připravili ubytování a jídlo a pití? To musela být strašná dřina. A moc peněz. Tak na to už jsem naštěstí zapomněl. Peníze jsou vypůjčeny. A guláš je pro kolik? Guláš na porce? Měl být aspoň pro 1000 hladových krků. No tak já myslím, že půjde pan šéf vynikající. No a to se to znamená. Co to dobrýho připravujete? To guláš, guláš. Ano, prosíme, jednu porci. Jak je? To je zajímavý, že ten první guláš byl samá šlacha a filmovej jsem dostal maso. To je bo. Hele, to je vždycky, to se vybere, každý vybere to maso a pak takhle jako dělá... Ale ten filmovej je výborný. A tam žádný to je protekční, víš. Ale filmovej je pro herci, jsi tady jedinej, takže dostal do toho guláš. Ale všechny byly dobrý tě uštěvši. Nebo ten guláš se vaří tady blížky. Blížky. Co? Klišky? Jo? Jo. Od kdy? Já jim vždycky klišky. Ne, no tak já nejím vždycky klišky. Mluví Pavel Jandovský, kterého nemusíme představovat, má tolik fanoušků, český fanoušků, jaký je guláš? No guláš je takový francouzský. Je to francouzský guláš je to, nedá se nic dělat. Jak to francouzský, když jsme u Charlieho? No jo, ale je to francouzský guláš, z francouzskýho masa. Prosím tě, a jaký je rozdíl mezi francouzským a třeba maďarským? No, že je udělané ve Francii. To je právě ten strašný rozdíl, rozumíš? Prosím tě. Takže proč bych jezdil do Francie na maďarský guláš? Prosím, že na Maďarsku to... A proč jsem teda přijel vůbec? No na francouzský guláš. A co na to muziku? Na čárnu? No to jsem přijel taky, pochopil, to všechno znám, to se stále opakuje. Já jsem přijel pro to kunderovské opakování. Stále opakování. A hlavně jsem se přijel, protože jsem můžu přijet. A věděl jsi, že budeš zase jíst do kamery? To jsem nevěděl, a tušil jsem to, jak se uvěděl kameraman, tak na mě chce nesmysl. Já jsem byl, jak jsem jednou se tady neměl napít. Děti mlčte, Herko, tady se dělá interview s dospělýma lidma. Takhle jsem se měl napít a kameraman říká, to mi hází světlo, napij se tady. A říká, pak ještě kousek, a jenom říká, tady to bude nejlepší. Tak jsem se takhle napil, jsem si nalil to víno, zakočil a musel to prohlíknout. Takhle to jsou kameramani. Já, kamerama, to nic není přirozenýho, nemůže takhle napít, musí napít tadyhle, tadyhle očima, do oka. Ty jsi točil film nedávno a dotočil. No víc jsem dotočil. Povídej Hunde já. Hunde Renen, teď jsem byl u Šafaříka, ten to furt nosí jak dítě po celém světě. No, ale je to velký úspěch, ne? Je to úspěch. Přesto, že tam vystupuješ. Přesto, že to... Já jsem natočil film Zeitgenossen, ten byl v televizi rakouský. A natočil jsem ještě nějaký film Kopštán, potom jsem... Teďka jsem natočil film, kde hraju českýho agenta státní bezpečnosti a nemohl jsem vyšetřit, že agenti státní bezpečnosti nejezdí do Vídně proto, aby ukradli pohár po Rudolfu II. To jsem mu nemohl vysvětlit, ale hraju ho. A zabijou mě prátru. No, za to, že jsem ukradl ten pohár
a takové je to všechno pohádka. Rudolfovi druhým. Ale musel tam mít agenta České státní bezpečnosti, protože bez toho západní film je na hovno. Když tam fungují, že tam kradu poháry, jako speciální. Jmenuji se Kalousek nebo Vaněk nebo jak. Prosím tak, tě, a máš rád Čechy? Čechy krásné, Čechy mé. Ty mé, ty si utek. Čechy krásné, Čechy mé. Mám rád Čechy krásné, Čechy mé. Budeš dneska večer něco dělat? Na program? To budu žít, jako žiju celý život. To je krásné. Jako mám rád, pochopitelně, že mám rád Čechy. I když prostě v podstatě poslouchám i ty lidi, říká, víte, paní, co s Čechama, to my se rozdýkáme. No, já mám moc špatné zkušenosti. A říkám, a co jsem já milostivá, paní? No, to je něco jiného, pan Landovský. Říkám, no počkej, to, já jsem Maďar. A je to všechno jenom obrácený. Ale chápu to všechno, je to prostě dohromady. Život, ale já jsem řekl to nejdůležitější, že jsem sem přijel, protože sem můžu přijet. To je krásné. To z Rakouska to jde. Takže pokračuj s gulášem, my se tě zítra zeptáme, jak to vidíš. Jak to v této podobě černě. Má hospoda, nemá okna a nesvítí sem slunce. Tady se každý s každým potká. Tady se podávají ruce. Do mý hospody chodějí všichni, až na jednoho pandráka. V mý hospodě se opíjí každej, až na toho věčnýho tuláka. Ten, kdo má v hlavě tisíc sluncí, chráněnej věčným hladem, ten blázen, co se vydal k slunci. Charlie, a ty lidi, kteří sem jezdí, znáte je všechny nebo vždycky přijedou jiní nebo přirozou přátelé? Ty, co přijeli tentokrát, ano. Tak trošku to překračuje ten okruh lidí, s kterými jsme v takovým častým kontaktu, protože to setkání bylo publikované ve všech exilových nebo většině už, exilových časopisů. Ano, mě teda zaujalo jako reportéra, který ho tady hraju, že přijeli lidi z Kanady, ze Švédska, teda opravdu z daleka, a lidi, kteří jako neoplývají. To překvapuje spoustu lidí. Ano, a to je tak krásné. Jako a děti a rodiny. Ta činnost prostě, nebo ten program na tomhle je některý, tady se snažím začínat, překvapuje hodně lidí zrovna tak jako tohleto. To možná je pozůstatek toho, co jsme dělali v Československu, kdy se vědělo, že jde o dobrou věc. Čili důraz lidi, kteří v tom byli zaangažovaní. Na vlastní náklady a na vlastní potíže a na vlastní riziko přijeli odkudkoliv, jenom když to bylo. A že věru pozemský výstavky neoplývají, že jo? No, a ta myšlenka vaše, která je ohromná, myslíte, že ten element setkání je důležitější než ta muzika, nebo jedno nevylučuje druhý, nebo doplňuje? No, já myslím, že ta muzika je jenom jedna z forem, která může při tom setkání tvořit nějaký rámec programový, ale důležitější rozhodně pro mě je to setkání, protože dochází ke křížení rovin a okruhů společenských, který se normálně nesetkají, který normálně nemůžou začít spolupracovat. No a zejména v emigraci, kde je všechno rozpílené. Já bych chtěl říct takový příklad, to setkání, který tak nějak dalo podnět ke vzniku Charty 77. To byl ten proces s plastikama s náma, kdy teda 22 vlastně naivní muzika vtušoupli do basy. A vyvolalo to takovou vlnu solidarity úžasný, že okruhu lidí, kteří muzice vlastně žádný neměli, perzekovaný každý zvlášť, tak najednou se všichni postavili do jedné řady, setkali se najednou. Najednou se prokřížilo spousta různých okruhů a tím vzniklo to, co ten režim nechtěl, že dojde k takovému horizontálnímu a vertikálnímu propojení těch lidí, kteří odmítají ten systém, který se praktikuje v Československu. Charlie, myslím, že to je první den, natáčíme teďka první, je to velký úspěch a my se vás zeptáme ke konci, jak jste spokojen, jak se to naplnilo. Ale myslím, že hovořím za všechny, kteří tu jsme, je to velká věc, vy to možná ani nevíte. Thank you.
neznáme a s kterýma se chceme seznámit. To znamená, že to setkání bylo dělané v heslu přátelství. Tohle přátelství by tady mělo být cítit. A on to vás chci poprosit, já jsem pro to udělal všechno. Zkuste každý nějaký pro to něco udělat, snad to bude dobrý. Pátek odpoledne. Zkoušky na sobotní koncert. Jedním ze solistů bude Svatopluk Kanásek, vlastním povoláním evangelický farář. Nyní žije v Curychu. Jak to spojíš, Bibli a underground? Já to uvedu na příkladě, teď, že s těma utečencema máme potíže ve Švýcarsku, tak jsem rozeslal dopisy, kdo by vzal nějaký lidi ze Švýcar, Čechy do Kanady nebo tak, a dostal jsem mnoho odpovědí a všichni píšou: prosím vás, pošlete mě slušný lidi. Ty vemu, okamžitě budu sponzorovat. A já se ptám, co právě to znamená slušný lidi a co ty neslušný nebo ty méně slušný, co s nima, ty mají být teda vrácený do Čech nebo tak. Takže cítím i v Biblii a tak takovou solidaritu Krista právě s těma neslušnýma. Ježíš byl v kostele jednou a tam udělal skandál, tam kopal do stolu, ale jinak se bavil s kurvama a s jinýma, s takovým prostě řekněme v životě, hluboce v životě byl, nestranil se života jako takovýho, a v tom vidím i mou polohu, že ani tak nejsem religiózní, jako právě se snažit být co nejhloub v život. A žít tak. Já myslím, že tohle je částí toho. Ne? Tady vidíme děti a mladí a starší v pohodě a který taky chtějí dělat muziku. Proč zrovna muziku? Proč zrovna takovouhle? Já myslím, že to je trochu specifičnost Čechů a Slováků, že se zvykli nějak vyjadřovat muzikou. Tady na západě umějí lidi na nástroje, ve Švýcarsku umí každý dítě, každý mladý kluk umí na několik nástrojů, ale vůbec se tím nevyjadřují, to visí doma jednou, ani na Vánoce. Já jsem se ptal, jestli hrajou na Vánoce, a říkali, že ani to ne, ani tam si ta rodina nezahraje, přestože všichni umějí. Takže to vyjadřovat se muzikovi, když já třeba na kytaru neumím, ale toužím se s ní vyjádřit. Mohl bys představit svou dceru Kikinu, která je tady důležitým členem podniku. Jak? Máme jí tam, Kikinu. Máme jí tam, Kikinu. Kikino. Ahoj, tady je Kikina. Jak jsi stará? Šest. Prosím tě, a líbí se ti tady? Nebo. Proč? Prší. Pořád prší, to máš úplně pravdu. A už jsi měla guláš, ty jíš? Jíš guláš? Tady byl báječný guláš. Víš, kolik tady bylo porcí guláši? Ne. 800. Řekni mi to německy, 800. To nevím. No, a ty umíš trochu německy, švýcarsky mi to řekni. Taky nevím. Ale řekni mi třeba dobrý den švýcarsky. Jak se to řekne? No, ale švýcarsky. Jak? Guten Tag. To je krásné. Co ještě umíš švýcarsky? Chodíš do školy už? Jo. Do které třídy? První. Jo? A umíš to, všemu rozumíš? Hm. Jo. Ale doma mluvíte jak? Česky. Česky, jo. Kolik máš sourozenců? Bratru a sester? Od každého jeden. To je výborný. A máš ale taky tu muziku, co tu hrajou? Jakou? No tak na kytaru a zpívá a tak. Nemoc. Nemoc. A to když táta zpívá? Tak to jo. Tady teď toužíme, že založíme si vlastní zem. Budem mít vlastní byty, tam do ulity si zalezem. Odjedem, zmizej pak temný stíny. Snad to jednou a jinde bude jiný. Tam pak spolu budem v svazku chudem. A jak se budem snášet, kdo zase toho zhostí naší bezpečnosti na své hosty do naše ochne. To nebude jiný, ty temný stíny za námi jdou, ochne. To nebude jiný, ty temný stíny na srdci jsou. Snad až jednou zmizej ty temný stíny. To jednou a jinde bude jiný. U nás nic pokoj nedá, u
jsou zase jiní, temní stíny, nejsem zbaven, odjedem, zjedej ty temný stíny. Snad to jedno a jinde bude jiný. Budem mít vlastní byty, tam koulici si zalezem, jo, odjedem, zmizej ty temný stíny. Snad to jednou a jinde bude jiný. Pátek, pozdě v noci. Ve mlýně stovka posluchačů, venku další stovka u táboráku, zpívá se, mluví a pije, tady i tam. Ve mlýně zpívá Jaroslav Hudka, doma i venku známý a oblíbený zpěvák, autor aspoň 200 písní. Doma byl pronásledován státní bezpečností a od roku 78 žije v exilu v Holandsku, kde se mu často stýská. Léta už žijem na západě a znova mluvíme o zradě nám na svobodě páchané. A z času už jen úzko je mi, že možná nenajdem tu zemi pro děti z ráje vyhnané. Máme se vzdát, máme si zvykat, mlčet a lhát a nenaříkat. Zde na výsluní svobody, zde na výsluní svobody. Zase se vzbouzet s pochybností nepozvaných obtížných hostí, kteří to jaksi nechápou, že svět si moc jak karty rozdal a básníkům se z duše vysmál pro jejich hlavu střapatou. Tedy se vzdát, začít si zvykat, mlčet a lhát a nenaříkat. Zde na výsluní svobody, zde na výsluní svobody. Lhali nám tehdy při zrození a lžou nám dál teď v cizí zemi právo na život, svobodu. Nám dospělost však zraky čistí, teď už na ostří nenávisti cítíme vůni pod vodu. A hledej teď, jak z toho světa slepíš si víru do života. Zde na výsluní svobody, zde na výsluní svobody. Hlupáci všude svými prachy umí hrát chrapře s mocí šachy, partii předem vyhrané.
násilí s inteligencí, svobodu věnčí svými věnci a nikdo brvou nepohne. Noviny melou svými mlýny, východ, západ a blboviny, zde na výsluní svobody, zde na výsluní svobody. A my ve zmatku v cizím panství zpíváme chvály na vyhnanství, tomu jsme život vzali. A zapomněli na ty cíle, cizí a vzdálené na míle, tomu, co jsme tu potkali, kde sílu vzít, neumřít tady, pohnout se dál z prostoru zrady, zde na výsluní svobody, zde na výsluní svobody. Nevědomost a nuda čeká tam na západě na člověka a starost platit nájemný. Oni nevědí, odkud přišel, co si měl v duši, než si vyšel. Buď v prvním světě blažený. Svoboda slova divně tichá, když slovu nikdo nenaslouchá, zde na výsluní svobody, zde na výsluní svobody. Léta už žijem na západě a zase mluvíme o zradě, nám na svobodě páchané. A podle litery pane graf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Trochu si je popletla, řídil se zákonem, co platí nad lidmi a také nad pánem. Pán se však urazil, jaké pak zákony, on přece nejlíp ví, kdo má být poslušný. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Co tě to napadlo, foukat jim do kaše, nejezdil jsi na koni, zválal si na bleše. Pan Bach má básníky ve velké vážnosti, jak rád je v erárních komůrkách pohostí. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Vždy je to nerozum, zkusit se s mocným přijít, mohl ses dobře mít, šlo by to zařídit. A při tvých schopnostech pán by tě zaměstnal, stačilo pochopit, stranou bys nezůstal. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Potichu, bez hluku, přišli tě navštívit, korektně zdvořile, nemohl si odepřít. Hostinské pokoje, mistře už čekají, v oblek si neberte, lepší tam dávají. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf Šadle, teď dumej o krámu Havlíčku Havle. V Brixenu na rinku
holky si šeptají, zavřeli Havlíčka, lidi ho nedají. Vždyť uměl hezky říct, nač mi jen mysleli, že pěkný mužskej byl, proto ho zavřeli. A podle litery paragraf šable, teď dumej o právu Havlíčku Havle. A podle litery paragraf šable, teď dumej o právu Havlíčku Havle. Dva významní účastníci třetího setkání u Charlieho, oba doktoři, oba filozofové. Ty to opravíš potom. Ten s fousem, teda s knírem, je doktor Jiří Němec a vedle něho doktor Martin Hibler. Pro mnohé z vás není třeba představovat Jiřího Němce. On vám o sobě poví sám, rychle a stručně. Co bych vám měl o sobě povídat, prostě? Povídat to, jak jste se dostal, nebo oni k vám, přes patočku, podzemí, underground a tak dále. No, to spojení undergroundu s filozofií se může zdát na první pohled trochu zvláštní, ale fakt je ten, že třeba v posledním čísle Paternosteru máme filozofický rozhovor a současně texty našich písničkářů, takže tady nějaké spojení bude. Ostatně si vzpomínám, že Patočka sám se velice zajímal o to, co dělají mladí lidi jako přirozený svůj projev. To bylo pro něj vůbec nejdůležitější. A ta spojitost, kdyby se to mohlo říct dvěma větama, je jaká? Existenciální? Ta spojitost je svoboda. Svobodný projev myšlení, ve zpěvu, ve výrazu. A toto setkání u Charlieho je jakýmsi pokračováním této tendence? Ano. Samozřejmě bychom to radši dělali doma. No to je jasné. Martin Hibler, spolupracovník, myslím, Jiřího Němce, který má taky svou historii. Martin. Já jsem se dostal do zahraničí spíš ve spojitosti s Monsem. Tady jsem 3 roky, spolupracuju s Paternosterem, jak známo. Paternoster časopis tady vychází ve Vídni, Němec žije ve Vídni a vy žijete? V Limoges, ve Francii. A kdybyste, Jiří, kdybyste chtěl porovnat setkání tady a setkání doma? Myslím, že ta atmosféra je neobyčejně příbuzná. Ano? Já se tu skutečně snad poprvé cítím opravdu doma. Karel Kryl. Nikomu, kdo žije doma a není mu víc než 35 nebo 80 let, není třeba představovat Karla Kryla. Karel Kryl, si měli tak říct, je na třetím setkání u Charlieho jezdou. On to nerad slyší, ale myslím, že mi to říct můžeme. Karle, to je tvůj první Charlie. Jo, poprvé seš tady. Jo. Přijel jsi odkud? Přijel jsem z Mníšku, pod Alpou. Mníšku znamená z Mníchova. Ano. Karle, jaký je tvůj program dnes večer? Já ještě vůbec nevím. To tady poněkud služebně. Stavěli mikrofony a tak. No, něco asi zaspívám, no, něco povím. No, já nevím ani, jak to má být dlouhý, nic mi neřekli ani kdy, ani kde. Takže no, to je tady je improvizace. Improvizace, ano. Budu dělat asi takový průřez možná.
Nějaký hity. Hity. Karle, tvůj, když řekneš průřez, tak to je nějakých co? 1000 textů? 1200? Ale kde pak? Nýbrž? No jo, to bude takový 15 až 2000. Jo tak, já jsem to nedocenil. Ne, a kdybys je měl rozdělit? Když jsou písničkový texty, tak teď není tolik. Písničkových textů je méně. Ty mluvíš o básnických textech. Mám taky poetický bláboli a takové věci a toho už se naskromáčí. Ano. Teď naposled Kryllias a Odysseia má teď momentálně 54 textů, že jo. Jenom tyhle ty blbůstky. A když k tomu dával federalizační poezii a špalek písní českých a jiné cykly, tak by se to nazbíral. Neuvěřitelné. Jak víš, my chceme, aby to vyšlo tiskem, a to bude teda bychle. Karle, jak to děláš, že toho tolik uděláš? A přitom je to dobré. Já to nedělám, já to stříhám. To znamená? To vždycky napíše a pak to se stříhám, aby to byla stránka. No dobře, ale je to text. Až my si myslíme a víme, že jsi básník především. No jo, no tak píšu poetický texty, já nejsem prozaik především, teda ano. Tím pádem bych měl být něco jiného, že? Ano. A já jsem spíš teď redaktor, takže... No dobře, to víme, že děláš se v Evropě a já taky, my všichni víme, jaké dopisy dostal Československa, v jakých kvantech a každý chce Karla Kryla. A řekni mě, kdybych se tě zeptal, kterých textů svých si nejvíc ceníš? No to je těžko říct, ono jsou to všechno mý děti, že jo? Ano. Já mám vždycky radši jako obvykle ten, který zrovna dělám, ten novej. Ano. Ale časem se vytříbějí takový, který patří ke stálému vybavení, že jo? Ano. Stalo s písničkou Lásko třeba, co stalo s Plaváčkem, co stalo s Karavanou mrtvů, že jo? Jsou věci, které potom začnou žít úplně vlastním životem. No pane, se stalo strašně populární a ty se k ním vracíš? No, vždycky to člověk, vždycky já ale mně se zdá, odspívám koncert, že jo, a oni potom, já jsem takový neopatrný, vždycky řeknu něco přidám, co mi stalo v Kanadě. A tam přišli úplně noví lidi, já zpíval jsem ještě druhý koncert navíc, že jo, napovídali texty a tak já už to zapomněl, že jsem starší pán. Náš dojem je, náš posluchačů, že jdeš nějak v poslední době od vysloveně politických textů, jako které si dělal, nevím, koncem 60. let, k lirickým. Já si nemyslím, já spíš ty politické věci musím dělat nad sebou, že když se nemůžu prostě projít po Praze a nadechnout se do Horečku, nebo po Brně, nebo po Ostravě, nebo po Záluží u Mostu. Že? Prostě člověk nemá ten bezprostřední vztah přímo. Tak odkud nějak... tě bereš v Níchově? Já se tak nějak trefuju, do minutu času vyjde. No. Jsi skromný jako vždy. A humor? To jo, to... Oni lidi mě to mají za zlý, jsem udělal tu první legrační věc. Kterou? Druhou. No ne, vyšly ty spod stolu sebraný spisy už kurecky, že jo? Ano. To říkali, to přece není Kryl. Ale oni si lidi zvykli na to, že prostě vyšel Bratříček a to bylo tehdy jaksi nutné vybrat z těch textů. Já jsem měl spoustu legračních textů, a vybrat z těch textů to bylo, co muselo rychle vyjít, že jo? A pak ta doba zrovna nebyla potěšující, to znamená, že byly to spíš texty, písňové texty, bouravý a takhle. A z toho by se člověk časem zbláznil. Opravdu, to se nedá takhle. Mluvíš teďka? Z těch vážných textů, že jo. Znamená, že se taky píšou zrovna přesně průběžně, taky legrácky. Když si potom začal hrát trošku s jazykem, protože časem člověk zapomíná v exilu, že jo. Speciálně, že to nemá kolem sebe. Tak jsem začal češtinu studovat jako cizí jazyk, tak od 75. roku. Aby se mi nestratila slova, že jo? No a v té chvíli prostě člověk začne objevovat strašnou spoustu nových slov, který teda povědomě zná, ale... Když nám dá příklad, rychle? Jo, třeba pakostnice, že jo? Suchý loupání, kuřátka, že jo? Synonyma, že jo? To ono. Podágra, já nevím, jak se tomu všecko říká. Já mám asi 30 výrazů čeština, vždycky jsme byli rozežraný národ, že? Takže... Takhle, no a na každé slovo zase musí být jiný slovo, který se rýmuje, že? Já jsem takový šílen. Říkají lidi, Kryle, seš nějak zavostalý, kýho čerta. Ano, ale taky říkají lidi, nějak, že seš zpěvák protest songu. Vzal bys to? Ne. Já jsem nikdy neprotestoval. Já mám možná 3 protestní písničky, opravdu, ty se datujou teda přesně do dnu okupace. Ale já spíš mám konstatovací věc. To znamená dávat věcem jména, to mě teda velice zajímá. A
pokud možno zachytit ve formě, teda poetický situaci, věci, které se dějou. Ty taky zpíváš německy, že? No já mám asi 30. Ještě jedno. Ty taky zpíváš německy, ne? No já mám asi 40 textů německých, který já teď už píšu rovnou německy, takže jsou písničky, které mají jenom německý text. On se to špatně překládá do němčiny, že jo, němčina nemá sklonné rýmy a nemá tyhle ty věci, to má málo šancí. A když máš před sebou německé publikum, na rozdíl od toho, které tady u Charlieho, jaký je rozdíl? Jak to cítíš ty? Podstatný, protože v podstatě sice mluvím německy, ale ta tématika, poetika a všechno, co je v tom vlastně, je český. Ono je to výborně německy, oni tomu nerozumějí. To je jiná zkušenost. Já jsem velice měl dobrý koncert, když přišli kluci z východního Německa, že jo? Když přišli z východního Německa, tak to šlo tam. Ano. Ty tomu měli trošičku blíž, ale německé publikum je city, řekněme. City. A citymu publiku se špatně vysvětluje, že jo? Moment, jsi tady rád u Charlieho? Protože jsou tady Češi a Slováci a Moravani, je ti to blíž, než třeba zpívat na koncertě krajanům někde v zámoří? Já jsem, dlužno povědět, jsem profesionál v této věci, takže jsem tady rád a jsem i na těch krajanů rád. Je to trošku jiný publikum, tohle to je mladý publikum, tam to je prostě publikum poskládaný z rozličných generací, ale myslím si, že ta výpověď by měla být stejná, tady akorát je trošku ostřejší reakce. Výborně, těšíme se na večer. Tiché listy lísek, třetí kniha pět. Jako v zubech písek, skřípou slova vět. Šarlat vlčích máků v němém osení. Stichly hlasy ptáků. Mlčení. Světle bledým nebem svítí větve bříz. Pole voní chlebem z jedovatých hlíz. Ticho s hlavou vlčí v době pomoru. Řeky plné vodů, místo vody kal. Z šumějících borů mrtvé vrchy skal. A jen šepot syčí křídlem kačením. V zemi, která křičí. Spěje prout dlouhou poutí, moři vstříc krajem mírným. Se tmou loďku sproutí k hladinám nedozírným. K švetům vln s bílou krajkou, k fregatám s carskou vlajkou. A pak pod přídí ostrou zmizí koš s bílou kostrou. Malého krále. Malého krále. Půjdem do obory, všecko bude jinak. Já to budu otáčet, takže já ještě neznám v paměti to. Mě napsala,
Jo, mě píšou totiž děti teď. A vězdy stáno, jo. Ne, já jsem dostal dopis a napsal jim, jak napsal písničku Martině. A já nevěděl, jak k tomu. A to je strašný, psát někomu písničku, co se špatně píše. Já jsem napsal písničku v 7 pádech. Chtěl si kontrolovat. Je to nominativ, genitiv, dativ, akuzativ. Pak je tam lokál. Pak je tam instrumentál, končí to vokativ. Jo? To přehozený trošičku, protože to nehodilo. Takže... Je to Martině. S Ečkem, co se jmenuje Martina na konci. Obálce čbána květina. A list, v němž ptá se Martina, jak chutná chleba. Co jím, když země vymetám? A proč jsem tady, a ne tam, kde je mě třeba? Smažím si vejce na špeku, ač je očím do breku, ústa se smějí. Když nad otázkou přemítám, proč nejsem tady, ani tam, kde prý mě chtějí. Smět sedět vedle Martiny a píti suché Martiny k mokrému masu. Sotva bych asi vyznával to, co jsem doma zpívával za starých časů. Pošlehán vichry větráků, měl bych už kolem metráku, tak jak se sluší. A kromě piva v žejdlíku, měl bych i bachor z knedlíků a tučnou duši. Ač je to jenom 200 kilometrů, jenom nebo ještě blíže, a zbývá už jen duše proclení. Na politickém barometru se trvalá níže, a dokud trvá, svět se nezmění. Kdybych chtěl zajet k Martině, snad bych pak dělal v Martině holoubky míru. Nebo bych bydlel v záluží a doma z vody z kaluží vyráběl síru. A snad bych věru na to dbal a chodil šváti na fotbal, to kvůli hlasu. V putice zpíval s čundráky a rumem léčil mindráky z absence pasu. Akuzativ. Kdybych chtěl líbat Martinu, změnil bych páteř za třtinu ohnutou větrem. Trávil si život s chůzemi a potom brblal v přízemí nad Černým Petrem. Nosil bych hesla v zástupu a třeba stavěl chalupu a kradl cihly. Koupil bych láhev stoličné a z jedné sklínky hořčičné bychom si přihli. Ač je to jenom 200 kilometrů,
nebo ještě blíže. A zbývá už jen duše proclení. Na politickém barometru se trvalá níže. A dokud trvá, svět se nezmění. Kdybych chtěl mluvit s Martinou, pleť bych si bukvy z latinu a knutu s žezlem. Měnil bych pravdu velhaní, častušku hudbu varhaní, plet dobro se zlem. Dbal místo snění konzumu, nabádal děti k rozumu, z prospěchu podlí. Žil pěkně prostřed ohrady a zdobil okna, výklady a vzýval modly. Snad mohl bych najít Martině přítele ve zlé hodině. Když člověk zoufá, jenž uspí v stínu borovic a ví, že chlap chce skoro víc, nežli si troufá. Obalí trny sametem, náruči skryje před světem, horečku schladí. Má cit i rozum člověčí a dá ti pocit bezpečí, když všichni zradí. Však je to celých 200 kilometrů, nebo ještě blíže, a zbývá už jen duše proclení. Na politickém barometru se trvalá níže, a dokud trvá, svět se nezmění. Svět dává nerad Martino, zadarmo nebo lacino, však poznáš slety. Že čas i kámen rozhlodá a poušť, když jednou zřídloda, rozkvetou květy. Až svět mě stezkem obklopí, dám si tvou květku do klopy, jak kážou mravy. Po vzoru starých habánů připiji vínem ze džbánu na tvoje zdraví. Teď víš, ač je to jenom 200 kilometrů, nebo ještě blíže, a zbývá už jen duše proclení. Na politickým barometru se trvalá níže, a dokud trvá, svět se nezmění. Ač je to jenom 200 kilometrů, nebo ještě blíže, zbývá už jen duše proclení. Na politickém barometru se trvalá níže, a dokud trvá, svět se nezmění. Promiňte mi, prosím, promiňte, vážení, že dosud hlavu nosím, která je k myšlení. Já přerozličné verbeži těm sloužím proti smutku, též do krku mi nesněží.
což výhoda je v skutku pro moje mandle. Ač tu a tam je poule, obzvláště pod pleší. Však v jádru je to koule, tvar, který potěší. I posměváčci přiznají, toť hlava, dá se říci, když podle ní ho poznají i páni úředníci, razítko, podpis. Má hlava je teď vzata beze všech předsudků a zbývá ptáce kata po jeho úsudku. To odborník je nesporně souť hlavy jeho chleba a předvést může názorně, k čemu je hlavy třeba. V životu prostě je tedy hlava v suchu anebo v paruce a zbývá v tomto duchu přejít i na ruce. Je obvyklé, že prstů pět má každá ruka zdravá, ale co světi vytrpět, než poznáš, kde je pravá a kde je levice. Je smilý tvore boží, to lze si ověřit, že lépe nežli zboží lze ruce zpeněžit. Však stvrdí ti, kdo žebrají, i rozšafní, i skoupí, že za hlavu jim nedají, co za pět prstů koupí, prakticky za to. Byť měl si hlavu schopnou, jednou se poštěstí, že botou do ní kopnou a svážou zápěstí. Však poctivec i parazit smí lochty čelit davu a pěstmi může prorazit, aniž si rozbil hlavu nárazy o zeď. Máš cizí ruce tisknout i s tváří kamenou, máš vždycky něco risknout i s pevným bramenou. Smíš pyšlat srdce na dlaně, či zardou si ti ptáče, pak stačí trocha pokání a deciliter pláče, lid tomu chce. Ač oholen a umyt, že trochu špinavý, máš dobře si ty tlumit, ba, nemít pohlaví. Smíš hnípat, když tak ve spěchu a polichotit plbu, vždyť předpokladem úspěchu je implantace hrbu, svět si ho žádá. Tak pardon, je to osud, že všichni láteří. Proč nevyrostl dosud hrb na mé páteři? To dítě s palcem skrčený, když trápili mne půstem, a tudíž chodím vzpřímený sap, pidi muži vzrůstem, jak račte vidět. Šla krása jiným dětem, a tudíž studičky neučinili s křetem na úkor hlavičky. Už vyňali mě z kolébky a neplakal jsem dost. I dali mozek do lebky a trochu výřečnosti, dost smutný dar. Já záhy nůžky zvedal a vlastním vzpomín, že v začátku jsem shledal, že vlastním maminku. Však seznámit se s rodinou, já poznal první zmatek, ač maminku mám jedinou, mám
velké množství matek, jež prým nechtějí. Nož, věru, není slastí, když děti poznají, že jednou zve se vlastí a jindy partají, že matkou je kdo zažádá, je matkou lidské plémě, tak matkou zase armáda a v zápětí pak země, matička naše. Já utržil jsem šrámu, no marno počítat, a že jsem zlobil mámu, se těžko vyčítat. Pak dorostl jsem natolik, bych spokojil se krotce, ač matek vlastně několik, mám jednoho jen otce, konečně jistota. Jak byl jsem tomu rád, že vlastním tatinka, však řekli, že i stát mne bere za synka. Pak ten, jenž jejíž zvali sluníčkem, se za tatíčka povznes. Vrah tatíčkem, lomp tatíčkem, a od tehdy až podnes jsem adoptovan. Už umím číst a psáti, však na tom nedosti. Já učil se tež lháti, zbraň proti podlosti. Kdo dobrem čelí násilí, jen zřídka dobro splodí. Vždyť na konopnou košili, zas konopí se hodí, sešli ji látat. Košili. Teď nemám ani kalhoty a mráz mi chladí plece. A mistři tančí do noty a pokřikují z klece, že prý jsem zradil. Prý nepodléhat zášti a zlu se vystavit. Když po tváři mě praští, mám druhou nastavit. A on je krejzlík pod krkem a záštím čiší z očí a žáčka ženou postrkem jen do dveří jim vkročí sluníčku naše. Tak řekli, že prý žebrat je věcí nemožnou. Je třeba dary nebrat, pohrdat almužnou. To sami sedí přežraní, almužny je živý a žáčci chodí ze zraní a hlad jim z očí civí, bídá nouze. Nuž, ponechejme mistry svrlikat na hřadě. Ne každý je dost bystrý pro místo v úřadě. Kdo silný je a stydí se, nech obsluhuje veslo. Kdo hubu má, ten hodí se na poslanecké křeslo, případně na trh. Smíš Prahem být či ševcem, nebo být dramatik? Pak nezápolíš střevcem a smíš být pragmatik. A nebo staň se písařem. Měj pero za suspenzor. Nic neumíš, buď bachařem, jsi impotent, buď cenzor, anebo fízor. Bůh dá
dal nám místa dosti, všem podle určení. Však občas, což je k zlosti, čert místa vymění. A tak jsou z lotrů právníci, a z mordýřů jsou svědci, pak z umělců jsou horníci, a z impotentů vědci k obrazu svém. Když domovník je knězem, kněz čistí ulice. Když lékař chodí s dřezem a pere spodnice, pak blázen střeží reaktor a řezník básně píše, pak cenzora je redaktor a švec je vládce říše k obrazu světa. To není celý. Tiše. Já rukama jsem měřil okleba. Jste strašně dlouhý, já jsem říkal. Jste netrpělivý, já jsem říkal. Ještě není pionta. Já rukama jsem měřil okleba starosti. Své hlavě pak jsem svěřil byt bala moudrosti. Však hlavu jsem si roztřískal a odstl jsem se dole. A to mi rarach napískal bych, vyměnil jim role prý, třeba změny. Má hlava tudíž dřela, pečujíc ochladla. A rubka podepřela, kde mrahu potřeba. Však otřel jsem se o ševce a žehral na verpánek výsledek, jizvy na lebce a rozražený spánek prašť jako uhoď. Já hledal cestu pravou a našel útěchu, že spojit ruce s hlavou povede k úspěchu. Však zapomněl jsem nebohý, ať ševce mohu zmlátit. Že verpánek je třínou a nesnadno jej zvratíš. Zavládl hrobař. Šli ruce s hlavou k čertu, náš názor shodne se. Že hrobař nezná žertu, je vážný z profese. Chce diskusy jen s mrtvými a nezná volný v sobot. Nečekal jsem s jinými a prostě praskl do bot a teď jsem tady. Poslání. Dnes profesor i žák ví, že končí legrace. Když hrobař šoupe rakví a čeká ovace. A z vodorovné polohy, že nejsnáze lze vstáti tak, že se opřeš o nohy a ruka pomáhá ti. Hlavou pak myslí. Neděle dopoledne. Koncert skončil v 9 hodin ráno. Za účasti několika desítek vytrvalců. Loučení, odjezd, hodnocení. Já jsem ještě celý zmuchlanej, teď zrovna jsem se vrátil. Včera jsem tam v 8 šel a teď je asi 10 hodin. Teď se vracím.
Teprve tak mě osobně se ten večer líbil. Nevýhoda, veliká nevýhoda byla akustika, že vlastně textařům, zpěvákům nebylo rozumět a to je to hlavní na téhle tvorbě, hlavní je zvěst toho textu a když to není dokonale rozumět, tak tím to velice trpí. To byla veliká nevýhoda. Jinak se mi velice líbilo taková, abych to řekl, pravdivost toho, že se tam střetávali různí lidi, různí názory, různé myšlenky a teď se to najednou jeden večer úplně nelogicky sejde. Každý žije a hraje a dělá to, co je mu vlastní a ty střety jsou tam jako pravda. No a taky se těším, že to bude dál. Že se zase příští rok sejdeme a každý zase bude mít nové věci a zase o krůček dál v tom poznávání se navzájem i to, co je tomu druhému člověku cizí. No já jsem u Charlieho druhý rok. Domnívám se, že tento ročník byl velmi zdařilý, přestože došlo k některým incidentům mezi staršími emigranty a mezi tou nejmladší generací, mezi přáteli Charlieho vlastně. Každopádně se podařilo uskutečnit to, aby se lidé setkali, což je i v názvu, setkání u Charlieho. Podařilo se realizovat to, že se zahrálo, že se lidé zahráli společně a myslím si, že každý člověk, který se trochu snažil, tak tady navázal spoustu nových přátel, přátelství, získal mnoho nových přátel. Setkání u Charlieho prostě dopadlo podle mých představ přesně tak, jak dopadnout mělo. Veste váčku, kolik prášků musíš denně brát, abys mohl po své práci v klidu usínat, abys mohl po své práci v klidu usínat. Zdali pak tě vůbec někdy svědomí souží, co pak řekneš svojí milej, čemu že sloužíš, co pak řekneš svojí milej, čemuže slouží. Čili co? Ano, čili, já nevím co. Konkrétně. To je na konci, no něco takové. Fazole. A to si dělal sám? Ne, to bylo z konzervy, prosím.